Ahoj všichni, tady Seriáša a dneska tady máme po dlouhé době video z Car Dealership Tycoon a jsem tady s týpkama, který chtěli být v mým videu, tak jsem je sem dal, protože v tom videu chtěli být, tak jsou tady prostě. A budem si tady dneska povídat o 3 nových updatech. Tady o sezóně, pak o Scavenger Hunt Event a Foxy Easter Egg Event. Prostě budeme si povídat o sezóně, o tomhletom eventu a o velikonočním eventu. A tady máme zdarma 25 vajíček, tak se můžeme vyzvednout. A tady jsem s těma dvěma týpkama a tady vám teď budu ukazovat ty auta z té sezóny. Takže první auto, co tady je, tak je tohle, jak si můžete všimnout. Tak tady máme to první auto ze sezóny 16, takovýhle je interiér. A takhle to vypadá zvenku to auto. Tohle je takový Ferrari. A jako druhý auto je tohleto Lamborghini, jak si můžete všimnout. To je už o týpek dál. Takhle vypadá to druhý auto. Jinak to první auto má statistiky rychlost 333, hnací ústroj RVD a 390 000 a je to Corsaro 692 RTB. A tady máme další auto ze sezóny 16 a to je Machina Esanzi, má rychlost 344, hnací ústroj RVD a 2 500 000 stál, nebo jako ta cena. Tady je to Ferrari, tady to první. Tady je první to Ferrari. Pak je tady Lamborghini. A pak je tady ještě druhý Lamborghini. A tohleto Lamborghini je fakt stylový, protože mně se tohle Lamborghini fakt hodně líbí. Takže jako si myslím, že tohleto Lamborghini je fakt super. A jezdí i hodně rychle. A interiér je takovejhle. Tady je tak sedačka, tamhle takový tenhle závodní volant. Tak tady máme to Lamborghini a tak je fakt stylový tohle Lamborghini. Ten týpek to má v černé barvě, takže je to ještě víc stylovější. A ten týpek se jmenuje McDonald. Takže jako asi dělá reklamu na mykáč. A tady je to Lamborghini, prostě je to fakt stylový, mně se tohle Lamborghini strašně moc líbí. A pak ještě je tady to poslední Lamborghini, tady je to poslední Lamborghini, který je takovýhle, taky stylový. A interiér má takovejhle, taky má ten závodní volant. A tohle, ale i tohle Lamborghini se mi hodně líbí. Takže a takhle to vypadá. Je to fakt stylový to auto. Pak tady máme. No a to byly všechny ty auta ze sezóny 16. Tady je to Ferrari za 5. level, pak je tady za 21. level to Machina Esanzi a tady na poslední auto je tohleto Machina RK36. A je to na levelu 32, na posledním levelu. Tohle Lamborghini je taky hodně stylový. A pak tady máme ten druhý event a to je Scavenger Hunt Event. Tady máme najezdit 100 milí, dokončit 10 kol na nějakém náhodném závodě a pak máme doručit 10 aut zákazníkovi. Tyhle, co jsem teď řekl, ty úkoly, tak to už jsem udělal a ještě musíme najít součástky a já jsem ten event už splnil 2krát a když to dokončím tenhle event 5krát, tak můžete získat tuhletu folii. A je to až
musíte tenhle event dokončit 5krát, abyste to mohli získat. A já to mám zatím 2krát dokončený, takže se pokouším to dodělat co nejrychleji, aby jsem ten event ještě stihl. Ale uvidíme, snad to získám, tu folii. Takže to musíte najít 20 součástek, ale to teď nebudu vám ukazovat. Těch 20 součástek. To se můžete podívat na nějaký videa od youtuberů, když tak. Protože už jsem to dělal 2krát. Nebo když tak možná o tom udělám video, ale asi ne. Tak se když tak podívejte na Kenoryho kanál. Ten má tam dobré video o těch součástkách, kde jsou všechny lokace, těch 20. Takže se když tak na něj podívejte na Kenoryho kanál. A pak tady máme velikonoční event, to je teď nově. Musíme sbírat vajíčka. A ty vajíčka můžeme sbírat tak, že musíme jezdit a najít vajíčka, nebo můžeme získat vajíčka z rychlostních kamer. A pak tady ještě můžeme získat vajíčka z ramp. Takže můžeme použít rampy, aby jsme získali vajíčka. A tyhle všechny odměny, co tady jsou, tak můžeme všechno získat. Ale já bych chtěl rád získat tyhle auta. Ten Bunny Mene Cooper už mám. Tady mám to auto, Bunny Mene Cooper. A tohle je dobrý, tohle auto, protože dokáže skákat jako zajíc. Podívejte na to. To je strašně vtipný. Takže tady máme tohle auto, který je hodně vtipný a má takovej styl zajíčka. Prostě. A ještě na tohle auto můžeme získat takovou raketu, ale to je až za 3000 vajíček. A já si teď můžu koupit tohleto Lamborghini. Si koupím až potom. No a ještě vám ukážu ty rampy a ty věci, jak můžete získat ty vajíčka. Takže musím si vzít nějaký rychlejší auto. Tak teď tady pojedeme na tuhle rampu. Tady se musíme pořádně rozjet, aby jsme doskočili co nejdál. A získali, maximálně na té rampě můžeme získat 3 vajíčka. Tak uvidíme, kolik získáme. Jedem. A skáčem! Wow! 2 vajíčka. To je super. Sakra, já jsem se tady zasek. A ten týpek tady píše, že mi dal odběr. Tak to fakt moc děkuju. No tak teď vám ukážu nějaký ty vajíčka, tady prostě můžeme najít po mapě. Tady třeba budou někde. Tady jsou vajíčka. Tady je jedno vajíčko a pak je ještě tady jedno vajíčko tady u školy. Tak. A teď tady jsou ještě ty rychlostní kamery, které jsou tady někde po cestě. Takže jedem. A máme 4 vajíčka, 200 mph. Jeli jsme asi něco přes 300 km za hodinu. Tady je další vajíčko, to můžeme rovnou vzít. Tady je taky další vajíčko nahoře. Tak super. A už máme tady nějaký úkol. Hraj 30 minut. 870 trofej. Super. Takže a ještě tady mám ty rampy, už jsem vám ukazoval. Tady jsou ty rychlostní kamery. Tamhle je další vajíčko nahoře. Tady je ještě taky vajíčko. A tady ještě můžeme skočit. Tady je rampa. Takže pořádně se rozjedem. No to nebyl moc velký skok. Jedno vajíčko jsme získali. Tady ještě vajíčko.
Tady někde v té oblasti je součást. Ale teď ji nebudu hledat. No a co bych vám ještě ukázal, to už je asi z těch 3 updateů všechno. Ze sezóny 16 jsou 3 auta, tady z tohohle eventu to ještě nemám dokončený, tady je ta korveta a folie, tu korvetu vám můžu ukázat. Takže tady lidi mám tu korvetu, je to takováhle červená, takže červená korveta prostě, jsem si ji takhle vystyloval, aby to vypadalo stylově. A tady ještě můžeme sebrat nějaký ty vajíčka. Tady ještě jedno. A pak tady ještě tady nahoře. Tak tam vyjedem nahoru. Tak už jsem vyjel nahoru na tu garáž. A teď tady musíme udělat jump, aby jsme získali vajíčko. Jo, máme vajíčko. A pak ještě je tamhle dole vajíčko někde u toho muzea, ale to teď nebudu brát. A kolik máme vajíček? 1,35 tisíc. Tak si můžeme koupit tohleto Lamborghini. Kupuju Machina Turupazu. To bylo Machina Turupazu. Tady to mám. Zavoní pneumatiky dáme. Brzdy a má to třída 3. A má to rychlost 342 hnací ústrojí AVD a má to cenu 1 milion. A bylo to za 1000 vajíček. A pak je tady Bunimene Cooper XZ Edition, to ještě nemám. A Machina Turupazu XZ Edition, tyhle ty dvě ještě ty lepší auta to nemám. Vylepšení, protože to stojí za 3000 vajíček a dohromady je to ty oboje dvě auta za 6000. Tak já teď právě vydělávám v Car Dealership Tycoon ty vajíčka a ještě tenhle event dělám. Takže teď hodně grindím a vydělávám prostě. Hodně hraju Car Dealership, aby jsem to stihl všechno, ty eventy. Tenhle event velikonoční je ještě na 8 dní, takže... A takhle vypadá to Lamborghini. Interiér je stylový a takhle to vypadá. Myslím si, že je to taky dobrý Lamborghini. Ale lepší bylo tamto z té sezóny 16. To Machina Essanzi. No a takže bychom to tady mohli ukončit. Už jsem vám ukázal všechny ty 3 updaty. No tak lidi, chtěl jsem to ukončit to video s tím týpkem, aspoň jedním. Ale oba dva ty týpci, co byly na začátku videa, tak už to lívli, takže jsem tady sám, takže tak nic, tak to ukončím sám to video. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte určitě dát like a odběr, protože chci dosáhnout 500 odběratelů a nic vám to, prostě je to strašně jednoduchý, dejte odběr, prostě je to zdarma, je to prostě jednoduchý zmáčknout tlačítko odběru a dejte odběr a like a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak, nashledanou.